Ahoj, vítáme vás zpět u našeho dalšího videa. Dnes jsme se rozhodli zaměřit na trochu ošemetné téma, jelikož se týká lidské nahoty. Ta už je v dnešní době mnohem méně tabu, ale stále budí ve filmech rozporuplné pocity. Herci a herečky se často nechávají zastupovat dabléry, pokud je to možné, jako například Lena Headey ve Hře o trůny. Ale někdy to zkrátka nejde, anebo se samotní herci zkrátka chtějí ukázat v celé své kráse. Dnes se tedy zaměříme právě na ty herce a herečky, kteří sebrali odvahu a divákům se kompletně odhalili. Jdeme na to. Scarlett Johansson pod kůží. Scarlett Johansson je často označována za jednu z nejhezčích hereček v Hollywoodu a tak je téměř samozřejmostí, že jí byly nabízeny role, ve kterých se měla více odhalit. Herečka se všem nabídkám však dlouho bránila, tedy až do roku 2013, kdy do kin vtrhl snímek s názvem Pod kůží. Upřímně Scarlett si ani zde nebyla moc jistá, jestli chce být ve filmu nahá, jelikož dříve také nikdy nemusela, ale její obavy zmizely hned po rozhovoru s režisérem, který jí vysvětlil, jak moc je nahota v příběhu důležitá. Pod kůží totiž pojednává o mimozemské civilizaci, jenž vyšle Scarlett na zemi v podobě atraktivní ženy. Ta zde využívá svých předností ke svádění mužských stopařů, které posléze unáší na svou planetu, kde je lidské maso považováno za delikatesu. Herečka se tu zcela nahá ukáže na poměrně dlouhou dobu, a to vždy jen proto, aby bylo jasné, jak silnou zbraní může vlastně nahé ženské tělo být. Zároveň si v tomto filmu zahrál český herec Krištof Hádek, a to menší roli plavce, u něho však jako u ostatních herců nahé tělo nečekejte. Ben Affleck zmizela. Od ženské nahoty se přesuneme rovnou k té mužské, a to konkrétně k Benu Affleckovi. Ten se objevil ve velmi zajímavém a dobře zpracovaném snímku Zmizela jako hlavní postava Nick. Příběh pojednává o náhlém zmizení Nickovy ženy, což později vede k detektivnímu vyšetřování. To však pro Nicka začíná být noční můrou, jelikož vše nasvědčuje vraždě, kterou měl zavinit on. Snímek Zmizela kromě skvělého příběhu samozřejmě nabízí i nahotu, přičemž tu nebyla až tak nutná. Jedná se o scénu ve sprše, kde se sprchuje Nickova žena a Nick k ní přichází také zcela nahý. Mezi oběma hlavními postavami probíhá dialog, který samozřejmě musel zahrnout nahou ženu ve sprše, ale Nick mohl být klidně v ručníku. Nápad, aby byli oba dva nazí, vzešel z režisérovy hlavy, aby se tímto docílilo více evropského vzhledu, a Ben Affleck souhlasil. Jistě tím potěšil i spoustu faninek a také ukázal jistou dávku solidarity vůči své herecké kolegyni Rosamund Pike. Jason Biggs, Prci, prci, prcičky, školní sraz. Ti, kdo vyrůstali na sérii Prci, prci, prcičky, moc dobře vědí, že nahota sem prostě patří. Většinou je to samozřejmě dámské poprsí, jelikož na tyto snímky většinou koukají náctiletí kluci, kteří si přejí pařit stejně jako postavy z filmu. I přesto, že série čítá celkem 8 dílů, tak hlavní parta, která celou tuto šílenost začala, se objevila pouze v půlce z nich, tedy ve 4 dílech. Nejoblíbenější postavou byl pro všechny pravděpodobně Stifler, stvárněný Seanem Williamem Scottem, ale dalo by se říct, že ústřední roli získal právě Jason Biggs. Ten si zde zahrál Jima, který měl v každém filmu velmi trapný moment, ať už to byl sexuální styk s koláčem nebo ruka přilepená k rozkroku, vždy si musel něco protrpět. Vše vyeskalovalo až do školního srazu, kde se probudí nahý v kuchyni, když v tom přijde jeho žena s kamarádkou. Jim se rozhodne skrýt své nádobíčko poklicí, která je však průhledná. Tato velmi vtipná scéna tedy nakonec odhaluje vše a dělá to opravdu originálně. Dakota Johnson, 50 odstínů šedi. Asi nikdo moc dneska nečekal, že vynecháme trilogii 50 odstínů šedi. I přesto, že filmů zaměřených převážně na sex je spousta, tak právě tato série byla a stále je velmi populární. Dakota Johnson, která je z ústřední dvojice jednoznačně ta více nahá, byla do roku 2015 poměrně neznámou herečkou. Samozřejmě v několika filmech jsme ji zahlédnout mohli, ale nejednalo se o nic, co by se divákovi vyloženě vrylo do paměti. Když však Emilia Clarke roli v sexuálně laděném snímku odmítla, stala se Dakota jakožto druhá volba velmi vyhledávanou herečkou. Musela to pro ní být bez pochyby ohromná zkouška, jelikož i všechny sexuální hračky na scéně byly skutečně pravé. Zajímavé na všem je, že i přesto, jak často jsou herci na place nazí, tak Jamie Dornan tu nikdy není vidět zepředu. I když se herec úplné nahotě nebránil, tak nakonec radši přenechal vše fantaziím diváků nebo spíš divaček. Jason Segel, kopačky.
Po malé přestávce se opět vracíme ke komedii, kde je opět viděn herec zcela nahý. I když se nejednalo o tak dlouhý a detailní záběr jako u Jasona Biggse, tak podle nás je scéna jeho jmenovce opět velmi vtipná. Snímek kopačky se zaměřuje na rozchod Petra, kterého hraje právě Jason Segel, jenž dostane kopačky od televizní hvězdy Sarah Marshall a právě když se mu Sarah snaží říct, že je konec, je Peter úplně nahý. Dokonce se neoblékne ani poté, co ho jeho bývalá přítelkyně pobídne. Jason, kterého většina z nás zná jako Marshalla ze seriálu Jak jsem poznal vaši matku, se podílel i na scénáři a vyloženě o tuto scénu stál. Vycházela totiž z jeho vlastní zkušenosti, jelikož i s ním se skutečně rozešla přítelkyně, když byl zrovna nahý. Kdo z toho ale velkou radost neměl, byla Jasonova matka, která se údajně dokonce rozbrečela a hned po shlédnutí začala psát rodinným známým, aby scénu raději přeskočili. Na závěr ještě musíme objasnit fakt, že fotka Mily Kunis nahoře bez není pravá. Kdo snímek viděl, jistě ví, o čem mluvíme. Jennifer Lawrence, Rudá volavka. Snímek Rudá volavka, který je založen na skutečných ruských praktikách výcviku, byl natočen podle knihy, jenž napsal bývalý agent CIA Jason Matthews. Ruské špionky byly mimo jiné cvičeny i ke svádění mužů, což jak víme už od Scarlett Johansson může být neuvěřitelně užitečné. Hlavní role se chopila Jennifer Lawrence, jež se pro demonstraci tohoto umění rozhodla svléknout úplně do naha a zachovat přitom ledový klid. Pro Jennifer to byl velmi významný krok, jelikož si s veřejnou nahotou již dříve užila své. Roku 2014 unikly na internet soukromé fotky celebrit a právě Jennifer v této kauze figurovala asi nejčastěji. Jistý hacker dokázal prolomit zabezpečení iCloudu, kam se automaticky zálohují všechny fotky uživatelů Apple a dostal se tak ke spoustě fotkám, které neměl nikdo vidět. I když se některé celebrity bránili, že jde o podvrh, tak Jennifer patřila k těm, kteří potvrdili jejich pravost. U jejich fotek to totiž asi ani nešlo popřít. V jednom rozhovoru uvedla, že nahota v Rudé volavce pro ní byla možnost ukázat své tělo tak, jak chce sama. Margot Robbie, Vlk z Wall Street. Tak trochu si myslíme, že většinu z vás, kdo si přečetl název dnešního videa, hned napadla scéna z Vlka z Wall Street. Tento snímek, který je perfektním obrazem neuvěřitelného života Jordana Belforta, si rozhodně s ničím nebere servítky. Jednu dobu se dokonce jednalo o snímek, ve kterém nejčastěji zaznělo americké slovo fuck. Alkohol, drogy a nikdy nekončící party, toho všeho je zde požehnaně, ale samozřejmě kromě toho se jedná o opravdu skvěle natočený snímek, jenž nechal vyniknout nejednoho herce. Pro Margot Robbie se možná jednalo o vůbec největší zlom v kariéře. Samozřejmě jí velmi proslavila Harley Quinn, ale právě do Vlka z Wall Street nebyla příliš známá, spíše vůbec. Může za to samozřejmě také scéna, kde otevře dveře a je zcela nahá. Zajímavý je na scéně fakt, že režisér snímku Martin Scorsese navrhnul Margot, aby scénu natáčela v dámském župánku. Ta si však myslela, že pro její postavu by bylo přirozenější být kompletně nahá. A tak se také stalo. Dnešní video se blíží ke svému závěru a my doufáme, že jste se opět bavili. Pokud ano, tak budeme rádi za každý like i odběr, jestli stále nemáte. Zároveň budeme vděční za všechny komentáře a náměty na nová videa, takže pokud byste chtěli vidět nějaký žebříček na vaše téma, nebojte se napsat. Pro dnešek je to však již skutečně vše, loučí se s vámi vaše filmová sedmička.